Tak jenom pana já vás vítám dnešní a v dnešním videu se podíváme na to, jak se změnil můj YouTube kanál od doby, kdy jsem naposledy měnil můj YouTube kanál. Ano, zní to teď docela kokocky, ale potom, co vám tohle to ukážu, tak myslím, že to brzo pochopíte. Teď mi došlo, že už jsem vlastně dlouho v žádném videu nepoužil intro, který ale furt mám stejný, takže za prvý by ho chtělo změnit a za druhý, když už ho mám, tak by ho možná trochu chtělo používat. Zombie Já na tom stream decku nemám prostě nic, jak to dělám od znova, tak tady prostě nic není. To jsem prostě teď na rychlo naházím. OK, čak lidi, to je nás vítám a dnešní videu se chci podívat na update mého kanálu, jak už jste si mohli všimnout z názvu videa. No nicméně, uh, už tady k tomu videu jsem to všechno splnil. Pojďme na to. Až teda na jednu věc a to udělám právě teď. Oh. Ano, pokud jste si správně všimli, tak jediné, co se stalo po té věci, co jsem neudělal, je, že se rozsvítilo světlo. To jsem teď taky neudělal a... Asi se ptáte, proč jsem teďko jako nerozsvítil, když natáčím. A to je proto, že kompletně celý odpoledne mi táhle do toho okna, přímo za kamerou, svítí tak brutálně slunce, že ten filtr normálně je úplně blbne. Máme rozsvíceno, můžeme pokračovat. <těk> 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 Takže, zaprvé píšu si scénář, jako na tohleto video. Um, dobře, takhle, k některým videím to se zase jako hodně mění některým videím si scénář píšu, k některým ne. Tak, na nějaký videa si píšu scénáře, na nějaký ne. Třeba teď tady mám rozjetý dva projekty, který chci natáčet. Tu mám trochu bordel v těch papírech. A to jsou dvě recenze. A to konkrétně nebudu říkat na co, schválně já nebudu říkat na co. Ale mám tu takhle tři papíry, vlastně recenze, kde mám udělaný i obrázky. A mám to vždycky pojmenovaný jako recenze na tu věc a je tam přeškrtnutě vlastně verze 0.1. Jinak scénáře, to se trochu změnilo, nepíšu je ručně, píšu je ve Wordu a máme, máme novou laserovou tiskárnu, tak si to tam potom hnedka vyjedu. Takže ano, k některým videím si scénář píšu. Tady k tomu videu jsem si třeba vůbec scénář nepsal. Není to úplně scénář toho, co budu říkat, ale je to scénář toho, co budu v tom videu dělat. Takže já si budu ke každému videu psát scénář, abych přesně věděl, co mám říkat. To znamená, že teď jsem nad videem nebo nad přípravou na to video strávil nula času. Max. Jak kdy, no. Někdy nad tím taky strávím nula času, třeba nad tímhle videem, no tak tady mi trvalo třeba pět minut, než jsem ho vymyslel. A dlouho nevyšlo video, takže za to se chci omluvit. Ale třeba tady na to, na co si samozřejmě píšu ty scénáře, tak to je trošku složitý. A nevím, proč ty papíry jsou černý, když to má reagovat na zelenou a ty papíry jsou prosím vás pěkně bílí. Maximálně jsem strávil to, že jsem hledal na YouTube v takovém jednom vyhledávači. Pokud byste o něm chtěli video, tak mi to napište dolů do komentářů. Nebo jsem hledal u jiných YouTuberů nějakou inspiraci. Tak teď ani nevím, co to bylo za vyhledávač. K žádnému videu jsem si nepsal scénář, kromě extracení v Minecraftu. A pozor, to taky není úplně jako pravda, já jsem si psal scénář ke ztracení v Minecraftu, ale zároveň ji nepsal, protože asi k prvním třem dílům jsem si ho nepsal a potom už jsem si ho tak nějak psal, že jsem věděl zhruba, co budem tam dělat a tak, takže nebylo to úplně vyloženě scénář, ale něco podobného scénáři to určitě bylo. No a teďkon to budu dělat ke každému videu, takže teďkon z přípravy na... Video z toho času přípravy na video z nuly se posunu třeba na dvě hodiny, protože vymyslet jenom takovýhle krátký scénář mi zabralo asi dvě a půl hodiny. Možná jenom dvě. A to je právě ta věc, kterou vám chci ukázat. Je přímo záznam toho, jak ten scénář píšu, a to konkrétně ve vlogu, úplně v mém prvním vlogu, a to je vlog ze dne 1. 4. 2021. Pokud se na ně chcete podívat, domovská stránka mého kanálu, úplně dole jsou playlisty, anebo přímo v kolonce playlisty a vlogy. Můžete se na to podívat, nebo stejně na všechny jiné vlogy, který jsem kdysi natočil, a mám pocit, že je tam i jeden Ridrov vlog. Teď se nejsem jistý. No, pojďme si to ukázat. No, a prostě asi nějak takhle to vypadalo, když jsem psal ten scénář, jo. Vrátíme se zpátky tam k tomu videu. Druhá, lepší kvalita. Uh, určitě, pokud ještě nemáte tu nejvyšší kvalitu, tak ta, uh, tady vpravo dole, jak máte tu lištu, že jo, dole? Tady někde. Nevím, tady někde prostě máte tu lištu. Tak tady někde, jak máte to jak je tam to černý, tady u mě je tu ten černý pruh, který musíme odstranit, tak tam máte, že jo, to zmenšení, blablabla prostě to znáte, ne? Najte doprava dolů, tam máte ozubený kolečko, tam je kvalita videa a máte to ve čtyřika. No problém, ne? Třetí bod, který tady mám napsaný, je lepší kvalita zvuku. Mimochodem, proč jsem to nekomentoval, to 4K platí doteď. Můžete se klidně kouknout, pokud to ve 4K nemáte, určitě studujte. Což znamená, že si lépe budu hrát s audiem. To z... No hlavně teď už mám mnohem dražší vybavení, co se zvuku týče. Mám tady drahý mikrofon, který mám mimochodem i ryder úplně stejný. A mám tady hlavně uh, hrozně drahou zvukovku. To znamená, že původní zvuk by zněl nějak takhle. Takže takhle nějak by zněl ten původní zvuk. A uh, tenhle ten zvuk tohohle videa zní nějak takhle taky. Mimochodem, Behringer C1U je jeden z nejlepších mikrofonů, co jsem měl, když nepočítám tenhle ten jako XLR mikrofon. Tak Behringer C1U je jeden z nejlepších mikrofonů, já vím, že už to zase blbne, protože se posunulo slunce. Je to prostě jeden z nejlepších mikrofonů, co jsem uh, měl a ani tolik jsem ho zesilovat nemusel, ale já jsem to chtěl mít prostě víc nabustěný, nevím proč. Jak to máte klasicky? No prostě lepší kvalita zvuku. Čtvrtý bod, budou více sestříhaná videa. To jste si možná všimli už i na tutom, že to video je... je pravda, protože dřív jsem tam prostě udělal uh, střich, jenom když jsem něco nějak přeřek, když bylo něco špatně, teď dělám střihy pro, v podstatě skoro furt. Já to tam asi budu říkat. Více stříhaný, než by bylo uh, klasicky. Více sestříhaná videa, to jste si možná všimli, že já... Jo, a kdo by se ptal, o čem je tohle video, já nevím. Jsem teďko na střihu toho videa strávil třeba do hodiny max. Jo, do hodiny maximálně. Takže teďkon se z jedné hodiny střihu maximálně přesunu na dvě hodiny střihu minimálně. To jo. znamená, že já vám se klidně i nahraju, jak dlouho jsem stříhal tohle video, až ho dodělám. Tak jo, to by bylo pro dnešní video všechno. Však... Hmm, to jsem tam toho teda nahrál jak jako všechno, když tam má, to video má asi pět minut, jsme na třetí. Tam jsou asi nepovedení záběry, já nevím. No dobře, moc změn jsem tam teda jako ne, ne, neudělal, ale rozhodně se teda změnila ta doba toho střihu, protože e, recenzi na bezdrátový mikrofon Synco G1 A1, který jsem si koupil a není to sponzorství, tak už stříhám přes jeden měsíc. A prostě nejsem schopný to dodělat já jsem zvědavý, kdy natočím ty dvě recenze, jak mám v plánu a hlavně jsem zvědavý, kdy vyjde tohle video. Dneska je 12.6., tak schválně, kdy to video vyšlo. Budu se snažit to udělat co nejdřív, což je v pátek. Strop, kámo, ten drah mi začíná srát. Dobrý, na to já už nemám, já už nebudu koukat na nějaký bonusový záběry, pokud se na to chcete podívat, máte to dole v popisku nebo nahoře v kartě, já teď nevím, kam to hodím, co pro mě bude jednodušší, asi ten popisek, nebo vám to hodím do obojího, to je jedno. Bonusový záběr jim se můžete podívat. Teď vám řeknu tu jednu změnu, o které jsem chtěl mluvit. To je asi jedno z, jako z prvních videí, který je od počítače a je bez sluchátek teď. Ale ta změna se týká toho, že já mám teď dva kanály: Důvod a Důvod Plus. A na kanále Důvod Plus doufám, že co nejdřív. Nejradši bych to sestříhal možná ještě dřív než tohle video, ale to si myslím, že rozhodně nebude, protože tohle chci vydat do pátku, tam to můžu vydat kdykoliv. Tak na tom druhém kanále buď už vyšlo, anebo vyjde video, kde budu mluvit o tom, co budu na jaký kanál vydávat a kdy, jak to tam bude vycházet. Takže na to se určitě podívejte a tam se dozvíte vlastně to, jak to teď dál bude. Jenom chci říct, že tady ten hlavní kanál to nějak neovlivní, nebo vydávací dobu na tomhle kanále to nějak neovlivní ovlivní, je furt v pátek ve dvě hodiny odpoledne. Tak jo, a teď už se mi brutálně posunuje slunce, je mi tu hrozný hit a vy byste za chvíli viděli jenom přepálenou držku. Takže to by bylo pro dnešní video úplně všechno. Já vám děkuji, že jste toho dokoukali až sem. Absolutně nechápu, jaký tohle to video mělo smysl, ale prostě jsem potřeboval něco natočit. Mějte se hezky a u dalšího videa zase někdy. Ahoj. Náhledovku, kámo, nemám do prdele pěrdole. No takže potřebuji nějaký jako... No jenom, že... A tak kámo, ale musím rychle, než tam bude to slunce. Dobrý, kašlat na to.